Čauky lidi, vítejte u mého naprosto prvního videa. Teprve začínám, tak nechci se na to opravdu vymlouvat. Moje jméno je Erik. Vlastně omlouvám se za šumění a různé problémy mikrofonu. Je to kvůli tomu, že, jak říkám, prostě nevím, jak to mám nastavený. Ještě teprve, teď je to můj první let's play. A dneska tady mám hru Army of Ages, určitě někdo ji zná, jestli ne, tak uvidíte, co to je. A jde tady prostě o to, já už bych takhle mohl dát new game. A vlastně první věc je, že se tady vybereme obtížnost. Obtížnost než nějak se jako nenásobí, že budou mít jakoby nějak inteligentnější, jde prostě o to, že budou mít větší health a damage. Tady máš napsaný. Takže já myslím, že bychom si mohli dát normál. Protože tak potom si dáme insane nebo hard. Jízdy se mi moc nechce, já jsem trošku v takových challengech a občas nějakých hard. No nic, dáme si teda normál. A pro ty, který by, no tady to intro můžu skipnout, ale to můžu prostě, to je tutoriál. A vlastně v této hře jde o to, že musí se, já doufám, že dobře slyšíte, no. Vlastně musí se zničit nepřátelská základna, takže Spacem. Já trošku doufám, že ti nevadí to, že fuká do toho mikrofonu. Takže vlastně Spacem, tady si vybereme nějaký buildingy. Oni už mám za to, jo, vidíte tady na mapě vlastně to, ty jejich jednotky. Takže my si začneme dělat tady ty Spearhuntry a Sling. A teď vlastně máme tady ty dvě stany, teď jsem odemknul achievement. A vlastně teď se automaticky každou, tady máte, vidíte to sami, tady vlastně máte vlastně jakoby čas, ten se potom můžete upgradeovat všechno a vlastně než to spavne to všechno. Tady tu hru už jsem jednou zkoušel, je to celkem, no, záleží na tom, jak obtížnost hrajete, no. Jakož to hra normál, tak myslím si, že bychom to mohli dát, jako aspoň ne nějakýma velkýma problémy. Tak. Oni teď se evolnuli, takže teď mají tohle novýho, což je Spitr. A my tady můžeme si koupit i ještě turety. Rozhodně koupím tady ten Bone turet, protože ten bude střílet mnohem rychleji na ně. A vlastně, doufám, že mám na takhle to cinkání, ale vlastně bude střílet kostičky a bude nám vlastně pomáhat ničit i mimozemšťany. Promocno, ale je něco mimozemšťany. Peníze získáváme tím, že zabijeme, a nebo taky můžeme získat tím, že si tady také postavíme Gatherery. Dobře. Prostě tady to a vlastně tím mám vlastně budu také nosit tady ty vědra a ty jak mám nám dají donesou zpátky, tak vlastně jsme nevyhráli, ale hned vlastně došli nám, no proč by jsme vyhráli, prostě došli nám o nějaký ty peníze, prostě, nevím, jak to definovat, no. Doufám, že volume všechno v pohodě, tak si to přihřejte, jak říkám, prostě nevím, no. A potom tady máme special attack, máme zatím jenom meteorit, a já je většinou používám na to, že když se takhle nahromadí tady ty střely jejich, tak taky jen to tam střelím a všichni zemřou, no. Tenhle ten náš turec se dá úplně to sami taky vylepšovat takhle, takže rovnou si ho vylepšíme, dvakrát takhle. A teď to bude dělat to, že prostě to bude dávat větší damage, no. Co by se na tom nechápalo. Tak. No a já si myslím, že bychom si mohli vylepšit tady ty praky. A mohli bychom si na něj vylepšit damage. A trošku života. To říkáte. A když už takhle koupíme peníze, tak si koupíme tady ty tier 2 buildingy. A mohli bychom si koupit tady to Assault Machine. Tato Assault Machine to je, no, já vám to ukážu hned, jak budu moct, je to vlastně takový beranidlo, je to beranidlo, bych tak řekl, no. A tady nahoře vidíte XP. Vlastně ty XP, buď za ně můžeme koupit ty special attack, a ne, oni už mají tady to special attacky, anebo za ně můžeme vlastně to, nebo, no tady nějaká hudba, no. Nebo za ně můžeme kupovat tady ty prostě ty evolvy, aby jsme se prostě jakoby evolvno. Prostě aby jsme byli lepší? Já nevím, možná něco kecám, prostě aby prostě, no výven, tak. Už zase se evolvují ty vole, to je nějaký rychlý lidi.
Možná budu ještě natáčet ještě pár, určitě pár, nějaký party ještě z Army of Ages budu natáčet. Uvidím, jak se vám to bude líbit. Doufám, že aspoň někdo mi to, že aspoň nějaký pár těch sklenutí ještě fakt nevím. Jak říkám, začínám teprve, to je fakt tohle můj první let's play. Doufám, že se vám ale bude líbit a sakra, oni mají chargery, ty jo. Tak to máme trošku problém, protože oni jsou hodně obrnění, ty chargerové, takže myslím, že bychom si mohli vylepšit. Nevím co, takže jo, slíbil jsem vám, že si koupíme tuto Assault Machine. A to vlastně jednou opravdu Big Factory, jak to se rozhodně dáme takhle. A vlastně to nám tady takovýhle beranidla nám to tlačí. Já si jich dělám, aby se to rychle dělalo. A nějak nám to tady upadá. No tak určitě si postavíme asi další turet. No a jediná nevýhoda je tady asi to, že vlastně jakmile, wow, jak to hezky hejbe se tam, víš. Víte, co mi to připomíná? No, tak já to ani nechci říkat, pane bože, radši. Ale vlastně, když jakmile se evolvnu, tak mi to prostě, ježiš, já tam teď nemůžu, tak teď výborně, teď tam za to vůbec nevidím. Krása, jo. Vlastně. To jsou zvuky, tak hlasitý. Já doufám, že mě to nepřehřvává nebo něco, no. Už jsme ready to evolve, ale já se víceméně ještě evolvnu nechci, protože oni by mi takže ještě 400 zkušeností, já tady na ně hodím ten special attack, aha, 650, tak tady na ně hodím takhle ten meteorit, ale až tebe charger, a rychle se evolvnu, takže to bude teď. Tak, evolve. Tak, a teď si rychle uděláme archery, ty se nám rozhodně budou hodit, v údmění ne, tady ty. A tady si uděláme rozhodně se uděláme, no, tady ten siege balon není tak až tak dobrý, takže já si udělám asi určitě balistu a knighty ještě. A ještě nám zbyly dvě místa, které si potom na něco využijeme, ale teď hlavně bych chtěl to, aby se mi hodně produkly ty lučišníci. Takže si dám tady to. A vylepším si je, protože upřímně lučišníci mě se teda strašně osvědčili v této hře. To můžu teda říct, že opravdu se mi v této hře ty lučišníci osvědčili. Tak, já zkouknu, kolik se nahrávám. Já nahrávám 7 minut, 7,5 minuty, no. OK, tak já bych asi dal tady to na normál a mám to potom dát na hard ještě nebo ne, co? Takže asi ne, já zase to nechci nějak předspávat. Takže já to asi zase nechám. A sami vidíte, že my už teď ničíme tady ten plasma blob. Je ten blobík. Ale opravdu vidíte sami prostě, že ty lučišníci, že to jsou prostě elity. No, ale teď si můžete všimnout, že my budeme se zastavit tady to, protože potřebuje místo na ty lučišníky, tak si vylepšíme u nich speed. A ještě bych mohl zastavit workshop. Toto. Workshop je nightstand, jo, workshop. OK. Takže sami teď vidíte, teď se to zase neprodukuje dostatečně. Já se rozhodně vyboostu ten workshop. Tak zase to dudu. Už to zase není já zdělat dudu. Už zase dudu. No a teď se nám, no i když já bych to asi moc neměl pauzu, tak já nechám ty foodmeny. Nechám je ty nighty. No a oni už mají ty celkem nepříjemnou věc a to jsou floutři. Kteří už jsou lepší než tady ty freloni. A už mají evolvnutý kravlery. Takže oni mají tady Medieval má nejlepší schopnost ze všech, co tady jsou. Protože vlastně ničí to vzduch a ničí to i ty pozemní jednotky. No. No, co k tomu říct jiného? Ok, muscular, tak achievement, výborně, tak, jo, já si přidám něco, nějakou dobrou věc, což by asi tier 2, Trained Eagle, nebo Siege Balloon, ty Eagleové jsou lepší, tyve. Ty Eagleové jsou mnohem lepší, tyve. Takže já si rozhodně už dělám tady to. Takže zase
Tak jo, asi teď je food menu, to se zastavím na chviličku. Tak. No a já myslím, že bychom si mohli postavit, jo, už jsme, výborně, už jsme tady u toho druhého turetu, acid mushroom, tože je jedovatá houba. Tak to z ní úplně leje. No. Nebo jako to říct. Takže building. Katapult tady máme a crossbow. Takže katapult, ten přichází v úvahu. Takže, no ten nic jiného bych nechtěl, takže... Já si trošku nejdřív, jo? Je to sorry, no ale my už se můžeme evolvnout, takže já na ně hodím šípy. A evolvnu se. Tak, naloudováno. A i máme chatilu. Takže kanon se nám bude hodit. Horse Mechanicer, Aeromechanic, to ne, Water Tank Duelist, Rifleman určitě, Steam Dog, to taky. Tak jo, no, Steam Pump. A jako ty Steam Dogy, ty já bych si chtěl hodně vyexpit. Protože ty Steam Dogy, ty se mi taky celkem osvědčily v tomhle, v této hře, takže kolik, 3 sekundy, no. Už jsme vlastně v klasické době. Jsme v klasiku. A potom mám za to, že už bude... Potom... Co bude potom? Ani nevím. Tak já si vylepším na max tady ty dogy. Tak jim tam... No. Snad to není... Dobrý. A... OK. Takže my už tam máme takovýhle pochodníky. Proč nepochodují rychleji teda? No, tak tým asi mushroom se moc nezbylo. Budiš. Riflemany, hele, já si je vylepším. Dobře, tak jenom spal. Dobře. No, ale ty riflemany se mi upřímně moc neosvědčily. Tak, použijeme opět tu nejlepší schopnost, co tu já. Takhle. Okej. Okay. OK, takže kanony, no ty kanony, oni dávají velký damage, ale Steam Dogové ale větší, ha, no. Water Jet Turret, hele, no ten Machine Gun 3, to je trošku blbý, ale. A je, ježiš, oni si evolují teď frelony, ach jo. Tak jo, budeme se muset postavit teda ten turet, protože my už to nějak přestáváme zase zvládat. Takže určitě potřebuji, no ty ve, já jsem asi zase také hodím další šípy. Takhle, no ty ve, mě už teď asi mushroomka štve, ani nevíte jak. Že vlastně já nemám, I have no enough money. Tady jo, až tam tak jo. To je, kdybych se to mohl postavit takhle přímo před to jejich doupě. Tak jo. A už se to občas zastřílí. Jak říkám, on to rychle střílet nemůže, on to může dělat. Ale každopádně. Já si opět použiju tadyto, ty naše šípy. Buď natočím Army of Ages, nebo co jinýho. No, každopádně tady to rozhodně vydám, kolik vlastně natáčím. 14 minut, teď to je, wow. Tak jo. Budíš, ne, Acid Walker, kyslonový, nevím co. Jo, tak, abych se k tím vyjádřil, to jsou ještě větší hajzdíci než ty spitrové. Protože ty dávají ještě větší damage a počkejte, až mi se evolvnou, tak to bude mor lidi, to bude mor. To nemáme šanci, jak se evolvnou. Takže my teď nebudeme rozfofrovat, počkej, kde je ten turret? Tady je ten turret. My se do něj, ten dostal, já prodám schválně, prodám ho za úplně stejnou cenu, jako jsem ho koupil, pokud je nevylepšený. A koupíme se tady ještě jeden, což je taky vychcený a teď má plno. Tak jo, lepším si to na trojku, tak na dvojku jenom. Dobře. No, aspoň trochu nám to bude pomáhat, no a já už bych se potřeboval trošku hnout, takže pošlu tady to kolo, to rozhodně, teď ono se už valí, jo, už se valí.
Už je všechny povalí, už je to kolečko, všetky povalí, jej. Tak jo, ale abych potřeboval začít killit ty nahoře. Já potřebuji, abych chodil rychlejc, takže rozhodně se asi u všech vylepším, dej to. Toto. Tak. Hej ty jo, takže... Že... A to jsem se bál. Nightmare. Nightmare. Lidi, Nightmare je nejhorší... Nejhorší lítající věc, co tady v této hře... Vlastně ne. Evolved Nightmare je ještě horší. Ale je pravda, že Evolved Nightmare, ty přidají teda hodně věcí. Hodně velký damage hlavně přidají. Takže já hrozně potřebuji porazit tu asi mašinonku, tak co je. Tak ale víte co lidi, já obětuju teď hodně takhle těch expů, abych konečně zničil tady tu první acid mašinonku. Takhle a teď ji můžou dorazit, což ji doufám, že dorazí. To jsou degishové, to mi neříkejte, že... Takže já využil tolik těch expů, abych... A oni nezničili. Zničte tu mašinonku, dělejte, to dáte. To dáte, to musíte dát. Dělejte zase. Ale já už navíc nemám, já už můžu jen takhle. A to už jakože nezvládám trochu. To už jakože brutálně. 64 healthu, no tak to bude teda hodně dlouhý, tak to nechápu, jak dám to na insane. Hlavně mi nebude dávat to insane, tyve. Já vím, já tam budu spoustu dislike, takže mě ani nebudete prudit na to, abych to natočil, děkuju moc. A tím neříkám jakože jste, že mě prudíte tím, ale... Takže, já doufám jenom, že, já se potřebuji hnout tady z té doby. Fakt potřebuji se tady z té doby hnout, takže od teď budu pravděpodobně hlavně expit. Cože? Jako žirili. 12 životů. OK. A já budu teď bránit, hlavně budu teď bránit. To je takové, tak tolik se jich to nahromadilo. Tak budu teda, jak říkám, bránit. Protože já bych chtěl už do té další doby, mám za to, že už bude, jo, to už buď to už bude, buď to bude přítomnost, anebo to ještě, počkej, hlavně, dobrý, ještě nejsou evolvnutý. Tyve, počkejte, až oni se evolvnou. Tak, všichni dole. Pochodák. Tak jo. OK. A proč by se tady to jmenuje chap? OK. Kde máme ten? Sporně, přišli jsme na turet. Hlavně ho teď... Tak jo. Tududu. Tududu. Tak jo. Musíme použít toto. Tak, to museli jsme použít. To už jsme museli použít, lidi. A já potřebuji si koupit duelist. OK. V 18 minut, to bym byl ten nadavý, jaký jsem noob, nebože, ale věřte mi, já když jsem to hrál tak před 2 rokama, tak jsem úplně v pohodě dával a teď nějak se prostě vůbec nemůžu vyškrábat. Já jsem dával i to insane, co mi povedlo jakože dávat z začátku, ale tady to je pro parák, já úplně už to vůbec neumím. Co to prostě je, to nechápu. Ale já už bych jakože fakt potřeboval. Já bych fakt potřeboval, abych se evolvnul, protože Evolved Flow 3, ty jsou silnější než ty Nightmare, který díky bohu teď už nechodí. Nenže se nebojte, mají se za chvilku nahromadí tady ty pitomci a tam na ně pošlu šípky. Šípkové růže tam na ně pošlu. OK. Tak jo, dáme si tady to naše dáme, jo, konečně si můžeme dát ty Steam Knighty, tak.
Ale teď už nás opravdu dávaj. Ale opravdu... No. Lidi, za chvilku to budou mít na max a my budeme celkem... prdeli. No, Evolved Kamikaze. Tak, teď se teda užijeme. Ne, já nechci. Dobrý, nechci, prosím, teď ne. Nechci. Nikdy, já se nevzdám. Nikdy. Okej, fajn. Okej. Bam, tak jo. To je drama, ty kamikaze, ty mě ničí potvory. Co takhle jim zbylo? Nikdy! Ale zase nás dávají, jakože zase nás trošku už dávají. Takže potřeba, abyste zabili ty floutry. Tak jo, reprízujeme. Teď budeme reprízovat, protože já ty Nightmare, teda já potřebuji ty kamikaze už konečně zlikvidovat. Takže, tyhle, já si našel 14 000 expo potřebuji, 14 000. Vím, já nejsem slepej, ale potřebuji zničit všechny ty kamikaze na té mapě, protože vím potom dokázat jako dost zavařit. A pěkná hatvatilka tohle, už bych se mohl evolvnout. Evolved! Tak jo, a jedem. Tak jo, rychle musím, heavy machine. Toto, kolik mám ještě? To má už málo hápek. Taky tomu dávají damage. Jo, aha, já barvám se to nevším. Takže už jsme doma tady. Máme doma raketomety a všechno, takže... Helikoptéra, nebo... Stíhačka, helikoptéra. Tak jo. Evolved Nightmare. Máme velký problém. Máme extrémně velký problém. Já potřebuji koupit ty tanky už. A nemám money. Warhammer. Tak to jsem úplně... Kde jsou všichni? Já se bojím. Nevíte jak. Je, ještě tanky. Vyhodíme tanky do vzduchu. Tanky. Thanks. Tak dobře, tak tanky ne. Vylepšíme si rakety. Já si řeknu takhle, vylepšíme si tady ty časy. Tak, lepší. Mnohem lepší. Tak jo. Dobře, takže my potřebujeme zničit tady ty Nightmare, který se nám povedlo zničit. Máme z toho i celkem jakože dost many. Ale... Aua, ne, to ne. Kolik máme HP, ty vole? Už jenom ani ne 9000, tak to je trošku problém. Ale potom už budeme mít poslední age. Já potřebuji zničit ty kamikázy. Takže 2000 expo máme, takže já udělám rozhodně special attack. Tak to je drahý? To nebo bombardment, nebo kolo, rozhodně kolo. Rozhodně na ně poště... Aha, ono je nevykýlí úplně, ono je jenom... bombarder. Tak okej, okay, takže hodně teď bazuky se nám dělají. A ty bazuky se i celkem hodí, takže asi hodně teď budu dělat bazuky. Tak, vylepším si je, protože oni právě mají tu dobrou schopnost, že mají ty... Ok, tak asi tady to se dostovat nebudeme. A máme tady opět naše kamarády Nightmary. Takže, ty krásu, tady to bude velmi dlouhé video, už natáčím 24 minut. Ok. Jo. Takže, jo. Dobrý, dokud nepřijdou kamikaze, jak jsme, alright. No tak. Raketomet, special attack, dáme bombard, opravdu really musíme dát bombard, ale potřebuji, aby přišlo jich víc, ne snad.
Bombard, rychle, bombard, dělej, bombard, bombard. No teď až přišli ty, to tak to je, tak to jakože ne, to jsme trošku, tak to ne. No, Battlefield, tak jo, přišli nějaké nové jednotky na Battlefield. Kdo vůbec Battlefield nehraju. Takže, čau, dolů, všichni dolů. Get down, bitches. Co tady to? Target well 1. Co? Neba. Nechápu. Ale ok, měli bychom si... Jo, to jsem chtěl říct. Tanky si koupíme už. Tak, rozhodně. Rozhodně. To si vylepšíme rozhodně. Oh, fuck. Ok. Takže potřebujeme zničit opět asi dvoukry. No a tady se celkem i sbírají těch expiho. Co to je takový frelon, ty byl takový úplně takový motýlek to byl, ne? No takový to, že prostě běžíte po, že prostě hrajete. V obrovská legie a najednou tam přiběhne jeden klápek a zabije vás, ty to by bylo dobrý. Jak komické by to bylo. Takže mám problém možná. 26 minut natáčíme. Nenadávejte mi, že jsem noob. Já vím, že jsem noob, protože to neumím. Hraju taky po hodně dlouhý době. A skoro já to ani nehrál. No, tanky. Tanky se nám budou hodit. A mohli bychom si koupit, ježišmajra. Co furt s tím máte, s tím asi, no. A teď jsme v té fázi hry, kdy oni jsou na max evolvnutý víceméně. Víceméně říkám. Takže my teď máme velký problém a já musím dělat. Já tady trošku zkusím takhle uklidnit. Jakože trošku budu kýlit, takhle. Žádný takový. Takže já zkusím nahnat až tady k tomu a já potřebuji, aby zničili tady tu mushroomku už. Já už potřebuji, aby jí zabili. Což bych jako byl rád, kdyby se stalo. Ale co víte, no. Nebo co my víme, láskavě. Kdo ví? Okej. Tak jo. Rychle zničit. Dojebat je. Musíme zničit. Menší armádka probíhá, ale to nevadí, to nám vůbec nemusí vadit. Aha, jo, no ten, ježiť, vůbec to nechci. Vůbec ne. Ničte to. Jo, tam si dává sama ta acid mushroomka. Wow. Jsem velmi podcenil. Again všechno podceňu. Čekajte mi Astromus, Mistromus. Co to znamená vůbec? Erik je zmatený, a to jako dost brutálně. Jo, je dole, jsme u její základny. Tak jo, spoustu many jsme nazbírali, takže já se kouknu k sobě a vylepším se tady všechny na max. Dobrý. Ty ani ne, toto určitě. Tady to zatím nepotřebuji, to si stopnu na chvilku. Tango chop. No a co ještě bych mohl? Já bych mohl postavit, no to drahý zase jako prase. Zkusí i krásu, tak to asi budeme muset koupit, dobře, tak tady to si odpauzneme. Ne, děkuju. Build turrets, nebo... Jo, on je takhle levný, ok. Takže takhle. Tak jo, musím hodit šípy. Proč to tu rovnou dvakrát? Udělám takový velmi mocný... Útok. Ok. Pur mě to štve. A to jakože hodně. Tak jo. Toto. Alien Genocide. Tě, furt na to mačkám, proč, pane bože. A teď bych řekl, že se nám i celkem daří, ok. A já bych si teď už koupil ty helikoptery. Ano. Počkej. Ne. Ok. Jo,
pardon, já jste to zamotal, mi tady někdo ťukal, ale... to je jedno. Takže máme tady menší problém, protože ty Nightmary s těmi asi dvou kramami se furt probíjí, ale furt se probíjí k nám, takže my se tady potřebujeme pořádně obrnit a až konečně nazbíráme ty expy, teď už nebudeme plejtvat, teď už jenom tak nebudeme plejtvat, protože je to zničený a já jenom tak počkám už na to, no. No. Opět začíme, super. Tak teď budem opravdu už využívat jenom na Nightmare na ty acid walkery. No, floatery ale taky nedělají žádnou dobrotu, takže sem hodíme ještě jedny šípy. No jezno, takže 30 minut. Tak dobře, já už bych tady to video chtěl ukončit, velmi to chtěl ukončit, takže já už to... Jo, tady jsem si mohl udělat celou dobu rychlost. Dobře. Tak jo, ano, jsme evolvnutí. Hodíme jim sem šípy. Evolve. Ano, Infinitive and Beyond, Reach Future Age. OK, takže uděláme si Angeliony, Space Machiny a vylepšíme si úplně na max. Barák, Hover Suit Factory. Tak a vylepšíme si úplně na max, což myslím, že by nám mohlo pomoct. Velmi nám to mohlo pomoct. Všichni jako na max, jeden na max a už nemáme peníze. Tak, no. A tady ta armáda už by to relativně měla zvládnout celý, i ty Nightmary, všechno. Ale opravdu nevím, ale koukněte se, teď už i já dělám pro ně problém, doufejme. Ale jediný starost mi dělají ty kamikázy, protože, no, nevím, zase jsem se to zamotal, děkuju moc. Příště už mi nevolejte, čau, zítra. Dobře, tak, kolik natáčíme, to je 32 minut, téměř, dobře. Dobře, Fleetback. Dobře, popíme si ten beacon. Ale tady to jen teda zavařuje pěkně, bych řekl. Ani na ně nemusím používat šípy a už se to probíjí dál. Jaký vlastně tady mám turety, já už ani nevím. Iron Blaster a Fast Cannon, fázový kanon. Dobře, tak si sem postavím, že můžeme až sem, tak to ne. Tak to si radši koupím tady ten, zase. Tenhle ten beacon. A kde to máme tady? Lepšíme si timing a já si trošku... Space Marine. To je tady to. Jo. OK. OK. Tak zvýšíme si rychlost. DMG. Tak na zbytek DMG už nemáme, fajn. OK, a máme to na max, takže doufám, že teď už konečně provalíme ty jich linie a že už to konečně ukončíme. Tohle to moje trápení, já nemůžu uvěřit, že je přece jenom, já jsem se rozhodnul to natáčet. Takže já už jim také budu jenom sypat do ksichtu šípy. Máme to spoustu a už je necháme skapat jenom. Opravdu necháme skapat. už prostě nemůžu, už prostě teď už to nemůžu vybrat, už dostávají taky damage, Victory. No nic lidi, konečně jsem to dokončil, takže doufám, že se vám video líbilo. Po případě, pokud jo, tak zanechte like a pokud extrémně a chcete mě hodně podpořit, abych natáčel další, tak subscribe. A uvidíme se u dalšího videa. Nazdar. Jej, no tak počkat. Nebo si mám dát ještě jedno? Ne, mějte se, čau.